Šumaj, tady je Jungord a vítám vás u dalšího videa o magických předmětech a mytologických zbraních. A minule jsme si projeli poklady Tuatha Dé Danann a dneska na to navážeme na téma neporazitelné zbraně, což je asi termín, který používám jenom já, velmi pravděpodobně. Nejedná se o zbraně, které by byly neporazitelné nebo by se nedaly zničit, ale jedná se o předměty, které byly požehnány buď to během výroby magií, nebo poté byly požehnány pomocí magie, popřípadě jsou vyrobené z magického kovu nebo z nějakého magického materiálu, nebo byly ukuty v dechu draka a podobně. A jak říkám, často se uvádí, že jsou ze speciálního materiálu, může to být buď to chladný kov, což je obecné označení pro železo, a nebo může jít o nebeské železo, což značí padlou hvězdu, nebo meteorit, který dopadl na zem a byl zpracován. A to ukutí v dechu draka, buď to můžete brát doslova nějak jako magicky a mytologicky, a nebo to můžete brát tak, jako že se bylo využito nějakého třeba žáru sopky, nebo že se tam pracovalo s nějakým vysokým žárem, s vysokou teplotou, takže to může symbolizovat ten dech toho draka. Určitou sílu, která vdechla život a magii tomu předmětu. Popřípadě je tady možnost, že byl daný předmět nějak očarován pomocí různých symbolů, nebo že byl nějakým způsobem zaříkáván a popřípadě potírán různými oleji a tak dále. Tak, teď se podíváme na nějaké ty základní, hlavně na keltskou mytologii a artušovský mýtus. A první tady je tedy Lugovo kopí, o kterém jsem mluvil už minule, takže ve zkratce kopí vítězství, kopí, které nemine cíl, které je spojeno s tím, že je to zhmotněný paprsek světla, nebo že bylo ukuto vlastně v žáru slunce. A tohle z toho kopí také souvisí s pravdou, spravedlností a tak dále. Někdy je spojováno s Longinovým kopím osudu, které opět přináší vítězství, popřípadě někdy je spojováno s, vlastně s kopím boha Odina z těch germánských božstev, které také by nemělo minout cíl, pokud je mi známo. A co se týká další zbraně, tak je to Nuádův meč, o kterém jsem také mluvil minule v pokladu Tuatha Dé Danann, takže ve zkratce meč vítězství, spravedlnosti, pravdy. Meč, který měl zajistit vlastně vítězství v bitvě, a meč, který dokáže protnout jakoukoliv zbroj ve stručnosti. Zajímavější jsou potom Fragarach a Moraltách, což jsou dva meče Mananána Maclíra, s tím, že Moraltách je meč, který nosil Mananán Maclír poté, co Fragarach předal nebo zapůjčil nějaké další mytologické postavě. Uvádí se, že ho půjčil Lugovi, pak ho půjčoval i dalším hrdinům a v těch irských mýtech. A Moraltách je tedy meč, o kterém se toho moc neví. Třeba v kronikách Železného druida je popisován tak, jako že způsobuje hnisající rány, mokvající rány, popřípadě, že otráví krev a tím člověka zahubí, nebo tu bytost. Opět dokáže protnout jakoukoliv zbroj. Někde jinde je prostě popisován jakožto obdoba Fragarachu, kterýžto má oproti Moraltáchu jenom tu schopnost, že donutí každého říct pravdu anebo odpovědět na položenou otázku. Ale Moraltách je tam prostě popisován jakožto klasický meč magický, který dokáže protnout jakoukoliv zbroj a i sebe menší škrábnutí způsobuje smrtelné zranění. Fragarach, jak říkám, je meč, který prostě dokáže protnout jakoukoliv zbroj, sebemenší škrábnutí může být smrtelné a donutí člověka říct pravdu a odpovědět na položenou otázku. I kdyby se mu nechtělo, prostě k tomu donutí. To je hlavní vlastně magie Fragarachu. A tyhle ty meče tak nějak v základu potom měly asi vliv na vznik folkloru ohledně Artušova meče, tedy Uterův meč a Excalibur, na což jsem se tady chtěl zaměřit hlavně. Tak Uterův meč nebo meč králů, to je ten meč, který byl vražen v kameni a zabodl ho tam Uther Pendragon při spolupráci s Merlinem a potom vlastně Artuš tím dokázal vlastně svůj dědický nárok na trůn a vlastně po Utherovi dokázal svoji spřízněnost s Utherem tím, že ten meč vytáhl. Tenhle ten meč není popisován, že by měl nějaké úžasné schopnosti, ale je to meč králů, určitá postavení, určité gejž by se s tím dali spojovat a právě ta moc těch králů, jo, určité vůdcovství a potom také štěstí v bitvě, měl to být meč vítězství. Poté vlastně ale byl Utherův meč zničen omylem ve válce. Merlin vlastně
a zajistil Excalibur u jezerní paní, která jej tedy předala Artušovi. A Excalibur už je spojován vlastně s magií vody a ledu. Je to meč vítězství. Je to meč, který se nedá stupit, který slouží jenom pravému králi. Meč spravedlnosti, meč pravdy a meč vítězství. Také je spojován s posvátnou pochvou, která měla zajistit, že jakékoliv zranění způsobené ve válce se okamžitě zahojí, a mělo také zajistit, nebo měla zajistit to, že Excalibur jako takový nezrezavý nebo nesejde stářím, jo, neobjeví se na něm žádné známky poničení, takže zůstává furt jako nový. A to je vlastně ten Excalibur, který byl pouze zapůjčen po smrti Artuše, nebo když byl Artuš smrtelně raněn, tak přikázal jednomu ze svých rytířů, aby jej vrátil zpátky do jezera, a vrátil ho tak jezerní paní. S tím souvisí další čtyři meče, třeba v příběhu nesmrtelného Nikolase Flamela se snad uvádí, že byly čtyři meče spojené se čtyřmi živly, Excalibur tedy s vodou, Joyous se zemí, Clarence s ohněm a Durendal se vzduchem. Tak, a tolik takhle ve zkratce neporazitelným zbraním. A u dalšího videa zase za týden.